jeden na plný pecky, zpívat a tancovat, pršou perfecky. Skoč na zkušení škol, svítí se do nás, ať se nám pokáže vládná postava. Teď nás čeká ta volná disciplína, a proto poprosím soutěžící číslo 1, paní Marii Wolfovou. Matra si od panička boky a postřím, co na dva, když nebude hrada, co na dva. O mě posledný vím, co se vím, však za to, si všechno posledný, co svatý. No věne pročítá, no to je síla, když zase přibírá, málo se líbě. Já doufám, že v zákulisí už je připravena Zdeňka Táborská. Teď už je na řadě číslo 3, Nadežda Preisterová z Brna. Zdravé, jak zmíná. Dobrý večer. Já jsem k vám přijela z Brnízka. Já jsem k vám přijela z Brna. Jistě klobety, že v Brnízku hantujem řečo, který se říká brněnské hantě. Jistě se pochopili, že v Brně se mluví řeči, které se říká brněnská hantýrka. Toto řečo já vám budu dneska večer hantýrovat a můj tady kámoš. Toto řeči vám budu dneska večer mluvit a její kámoš. Blanka Cíšková. My jsme žáci třetí B, perleme však na sebe. Jedno úplně máme testová ze školy. Tak co dneska, pana? Nebo orel? Orel! Orel! Tak to jdeme dneska k vám. No jo, to zase skončí na češtině a fotbal žádnej. Machu, a co ten domácí úkol? Ty chceš snad psát o fotbale jako o svém budoucím zaměstnání? Já nevím, Šerestová, baví mě toho moc. A co ty? To já vím. Až já budu velká, tak budu nejdříve maminko. A potom babičko. A jako další přichází Eva Matoušková z Prahy. A tentokrát jsem to nenechala náhodě. Svěřila jsem přípravu odborníkům. Za chvíli to začne. Dobrý den, milí posluchači. V minulém díle jsme si řekli, že si připravíme výtečný moušník pražské bochánky. Nadiktoval jsem vám, které suroviny budete potřebovat. Doufám, že máte všechny pomůcky. Tedy mouku, mléko, vejce, mleté ořechy, sůl, mandle a skořici. Recept není složitý, pustíme se tedy do práce. Nejprve si rozdělíme ořechy na 4 stejné díly. Teď vsypeme mouku do mísy a rozdrobíme do ní droždí. Mezitím osolíme mléko, na češi vlijeme do mísy a hned rozmícháme 5 vajec. Jakmile jsou vejce rozmíchána, šup si zesmíme. A teď musíme těsto dobře vypracovat. Nejdříve vařičkou, je to stůva, že ano, ale to jen z začátku. Ostatně jako u každého těsta. My dodržíme vařičku a budeme zpracovávat rukama. Důkladně na vypracování velmi záleží. Třetí závěrečný díl tohoto pořadu uvedeme opět za týden. A první přichází Eliška Hormutová. Já jsem tak ráda, že jsem tady s vámi. To si ani neumíte představit. Stojím tady jako jeden z hlavních aktérů téhle úžasné soutěže. A víte, co je nejlepší?
Nemusí mít ani 180 cm, ani 40 kg, ani volňatou břívu. No to je úžasný. Víte, já bych se ráda přihlásila, bývala do nějaké soutěže mi z dřív, když jsem byla mladší. Jsem nejkrásnější babička a neříkej, že ne, jinak prokleju tě vážně do třetího kolene. Do třetího kolene a do desátý nohy. Šarovat já dokážu, mám k tomu vážně vohy. Tak bye bye v Africe. Eliška Novotná. A teď už je na řadě konečně sedmá soutěžící Olga Rácová. Je paní Olga Rácová.